pojmy migrant a uprchlík neznamenají totéž. A jejich zaměňování může vést k velkým nedorozuměním. Kdo jsou tedy migranti a kdo jsou uprchlíci? Uprchlíci hledají útočiště v jiném státě kvůli válečným konfliktům a pronásledování. Migranti opouštějí svou zemi z jiných příčin. Mohou odcházet za lepším životem, kvůli vzdělání, chtějí navštívit rodinu či přátele, nebo cestují z jiných důvodů. Toto je několik příkladů lidí, kteří jsou migranty. Mladá žena, jejíž jediná šance na to, aby mohla dále studovat, byla odejít do zahraničí. Muž, který kvůli své životní lásce opustil rodnou zemi. Mladík, jež legálně pracuje v cizině. Přestože migranti mají pádné důvody k odchodu z vlasti, nehrozí jim bezprostřední nebezpečí, pokud se do ní vrátí. Řada lidí odchází před chudobou, hladem, nebo kvůli ekologickým problémům či přírodním katastrofám. Odchod z vlasti tak dává těmto lidem naději na lepší život pro sebe a své blízké. Výzvy, kterým migranti a uprchlíci v hostitelských zemích čelí, bývají podobné, ať už se jedná o neznalost nové kultury, jazyka či životního stylu. Jejich právní postavení je však rozdílné. Mezinárodní právo zaručuje uprchlíkům možnost hledat ochranu v jiném státě. Nemohou být posláni zpět, pokud jim v zemi původu hrozí nebezpečí. Na migranty se však toto pravidlo obvykle nevztahuje. Jednotlivé státy mají vlastní imigrační předpisy a zákony týkající se migrantů. Přesto mají uprchlíci a migranti jedno společné. Všichni jsou lidmi, kterým musí být zaručena lidská práva. Bez ohledu na původ a důvody, proč odešli z vlasti, s nimi musí být zacházeno s respektem a důstojností.